Pravidla zůstávají stejné jako doposud, akorát jsi víc sám za sebe zodpovědný. A snad v této společnosti nechceš být na obtíž. Jsi blbej! Tak jak si představuješ tu budoucnost? Nevím, já to neberu jako, že mi je 18 nebo že odejdu a budu mít volnost. Chci mít prostě jiný plány, nejenom prostě být s kamarádama venku a jenom hulit špeky. Abych řekla pravdu, já opravdu nevím, co chci, jo. Jako to jedno něco někde ukradneš, až už si od práci ani nevrzneš. Splnil jsem mi sen, který jsem si přála, když jsem byla malá. Už jsem si tady docela zvykla. Dvě děti vstačí, to je základ. Je to o tom. Chtít něco, jako jedna by stačilo. Dcera je 340 tisíc. Já jsem tak hrozně šťastná na celém světě. Opravdu jsem šťastná. Věř mi, že teď jsem šťastnější čtyřikrát víc, než bych byl normálně. Tak já si přece můžu dělat, co chci. Tady ten stůl je vždycky úplně plný fajblů, hulení a nemravnosti. Yeah, jsem Damon Chavo. Mám úplně strčen do popelnice, ale tátu nikdy. No, ano, je na ulici, vyhodila jsem jí. Kolikrát mám taky emoce, že mám chuť něco rozmlátit. Tak jsem na ulici, 3 měsíce. Mám top flow a mám všechno, co chci. Ty, ale ze mě nemůžu být bez dělák, ty vole. Sice nemám vůbec nic, ale mám svý sny. Hádáte se často? Přeji nebo víc a víc. To je o rodičí. Jak se o ně stará, jak je vychováme, tak ty děti budou. Ech, hrozný. Já či bych byla zvířetem, fakt. Tak po kom jsme, když teda nás tam vychovali oni? Život není jen tak. Život je prostě taková, jakoby když řeknu hra a bojuj.